Na konci 19. století se lidé báli, že se udusí, až se vlak rozjede, protože v něm nebude vzduch. V 21. století se cestující bojí, že v MHD zemřou hlady. A přitom všechny tratě jsou projektované tak, aby se daly projet z konečné na konečnou i v dopravní špičce, bez jídla a pití. Vy tomu ale nevěříte. A proto jsme oslovili dobrovolníka, který samozřejmě pod dohledem zdravotníka projede bez jídla a pití celou trasu z konečné na konečnou. A už přijíždí. Podíváme se, jak to dopadlo. Vážení cestující, pokud to nevyžaduje vaše zdravotní situace, tak ve vozech MHD nejeste a nepijte. Udělejte alespoň 5 krůček pro lepší cestování v MHD.